Len hašiš. Tak ale dávej. Dávej a dělej. Huge differences between the poor and the rich here. بريدو برازيل سديو يا Pozri, pozri, jak to... Pozri, pozri na teba, jak je to. Ano, moc pěkný to tvé.
يا محمد يا محمود اطلع خد اطلع لا كملوا هلا براني Máme štěstí na úplně super českýho průvodce. Díky moc. Z Karlových Varů. Díky moc, já jsem šťastný, protože byl znám ty. Ahoj. Ale jsem fakt jsem spokojený, protože ty jsi velmi dobrý člověk. Děkuji, ty jsi dobrý člověk. Jsme bude dobrý kamarádi. Haló, pojďte blíž. Já robím pro vás nádherné fotky. Dobrý. Prosím, můžeš hladkat toto pána. Prosím, můžeš tady stojit spolu a já fotím. Toho banánku? Jo, jsem to banány. Proč tady jde malinký zrovna? Ale bych nemá květem, když tak jsem na květem. Wow. Můžeš to rok spolu? Hele, a to se takhle usekne a vyroste to znova? Ne, to je ještě asi to líne dobře, otrhal celá spadla, dobře, a rastne na znovu. A ty banány budou velký? Jo, bude velký, ano. A to bude možná lehčí víc na 2,5 metr. To je banány, to je luxurský banány, mini z Káherže. Káherže je trošku slaný, větší, ale slaný. Já šarmut. Dobrý. Já šarmut, je? Šarmut. Já vím, co je šarmut. Co je šarmut? Gej. Ne. I know what šarmut is. Tak, no, buzeran, ano. Pozri, jaký velký banán tam. Pozri, jaké jsou krásné. Haló. Bocné, ukazovačky obecně. Ale to už užívej. Pán Karp, protože žebe je pán rybný. Máš tři, můj si dělal jeden a půl den. To musíme z druhé strany. To je macek. تعال يا شرمود لا
Kamarád, pojď sem dovnitř. Nejdu dovnitř, nejdu dovnitř. Nejdou? Ne. Sábojíš. Ne. It's going to eat me, man. It's going to eat me. I don't trust that animal. Ukaži. No. Já mám hledle. Prosím. Haló. No. Dobře, bo. Neboj se, kedy já jdem, dobře? Kedy já, prosím, fotil na mě. Ne, počkej. Já robím... Poslední fotka. Poslední fotka před smrtí, ano. Prosím, kedy já jsem tak, on žral na mě, prosím tě. Musíš dát tento fotka pro všichni, dobře? Počkej. Musíš dát tento fotka pro všichni. Prosím, nesranduj, dobře? Když já omřem, tak musíš se starat na můj, dobře? Staral na můj telefon. Nesranda. To je jako by monobi, ještě bauša. Jdeš? Tak běž. Já jdem. Dávaj. Počkej, prosím. Ještě ochotnat. No, ale ještě uvidíme co? Tento ostrov? A co pak ještě uvidíme? Ne, ještě v našem programu myslíš? No. Hrobka, aj chrám, aj monum, to nás skvělá věc. Nazdravo, pičáci. Těhotná. Jo, brčkem. Nakláněla se to na sebe.